Ahoj děti. Jsme na straně nadepsané B1 a pokračujeme druhým cvičením. Ve druhém cvičení je myšlenková mapa. Tento typ cvičení zvládáte samostatně. Prosím, přerušte video, vypracujte samostatně, vraťte se, porovnáme řešení a přidáme ještě nějaké interaktivní cvičení. Prosím, dejte se do práce. Vy máte hotovo, nyní je řada na vás. Co jste udělali nejdříve? přečetli zadání správně. Říkej a vyber. Říkali jste, co je na obrázcích a co začíná na b, tak jste vybrali. Tak teďka mi pomůžete. Děkuji. Hnědá šipka směřuje k obrázku, na kterém je křeslo. K, křeslo, ne břeslo. K. Takže mi nedoporučujete, abych vybíral. Dobře, poslechnu vás. Černá šipka, brusle B, tak to vyberu. Oranžová, obrázek, brýle, B, červená. M. Ne vochomůrka, muchomůrka. A stejně začíná na m. A tady to má začínat na b, takže nevybírám. A budík u modré šipky, b, budík, ano. žlutá šipka směřuje k obrázku, na kterém je banán, b. Tak můj výběr. Brusle, brýle, budík, banán. Schodujeme se. Výborně. Tak fajn. Tak nyní se pustíme do slibovaného interaktivního cvičení, kde budou další obrázky. Jejich pojmenování slova začíná na b. Tak, utíká. Brusle. Brýle. Basa. Batoh. Buk. Buben. Balón. Brána. Bábovka. Budík. boty balík banán bouda a tenhle buk už jsme tam měli výborně takže jsme si prošli další slova začínající na b Znalost prověříme. Prosím, poslouchejte kolegu. Bábovka, balon, brýle. Mm -hmm. Řekl tři slova, a kde jsou zleva doprava, tak to narovnaná. Barva, rámečku. Říkáte, že červená. Bábovka, balon, brýle. Výborně, další. Budík basa, buben. A kde to tak je? Na oranžové kartičce. Budík, basa, buben. Další. Banán, brusle, brána. Najdete? a buď pastelkou, anebo mi to řekněte. Banán, brusle, brána, ve vašich rukou zelená pastelka. Bouda, batoh, balík. Modrá pastelka, bouda, batoh, balík. A pochvala, tu si zasloužíte. Takže jsme zvládli druhé cvičení. V následujícím videu se ještě podíváme na další interaktivní cvičení.